Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula. Jmenuji se Gabriela Premusová a velice ráda bych vás dneska provedla novou kolekcí značky Monary. Stěžejní barvou této kolekce je nejenom to, co vidíte na mě, to znamená bílá a béžová, ale tou hlavní barvou, tou, která tam dá tu šťávu, je pomerančová. Pomerančová barva svěžesti, života, energie. Tu my všichni potřebujeme teď na jaře, takže ukážeme si, že zdánlivě možná složitá barva se v šatníku ve spojení s béžovou a bílou stává nádhernou, svěží, krásnou barvičkou, s kterou jde velice dobře pracovat. Tento díl nebude jen o kolekci značky Monary, ale pomůže nám tato kolekce začít nové téma. A tím tématem jsou šatníky. Šatny, šatníky, budování šatníků a tak dále. Kdybych tomu chtěla věnovat jenom jeden díl, tak ten díl bude mít asi 2 hodiny, než bych vám vysvětlila, co je vlastně podstatou. A tak jsem se rozhodla z toho udělat sérii dílů, kdy budeme navazovat jeden díl na druhý a budeme si pomocí vlastně těch nových kolekcí ukazovat, jak na to, protože je to jednoduché, ale mnoho z vás mi píše, volá, ptá se, nemůžete ke mně přijít, je to složitější, takže aspoň skrze takhle video bych velmi ráda ukázala, jak já vnímám třeba šatníky, když jsem ještě chodila k lidem domů, jak jsem pracovala a nastíním vám trošičku to, co je vlastně u toho budování těch šatníků důležité. Takže tento díl bude plný informací, ale hlavně plný zábavy, hry, barev, hlavně té pomerančové teda. A aby jsme si ukázali tu kolekci Monary takzvaně naživo, tak pojďme rovnou na video a já vám prozradím, že hlavní roli hrají tyto kalhoty ve stylu chino nebo cargo, jak tomu chcete říkat vy. Každopádně velmi pohodlná bavlna. Vy jste je viděli v minulém díle v černé, tam už jsou téměř vyprodány, vím, že na internetu, na e-shopu, mimochodem na www.lagabriela.cz jich mnoho nezbývá, ale dnes startují tyto krásky v béžové, takže pojďme se podívat, jak s nimi pracovat, jak vypadají na těle a co k ním třeba za boty. Na béžové. Je to těžké. Béžová, černá, já sama nevím. Je to prostě vyloženě o vás, co máte rády, ale béžová a její kombinace velmi, velmi krásné, velmi, velmi jiné. No a s tou pomerančovou, jak jste si mohli všimnout, je to hodně svěží, hodně takové inovativní. Já se obrátím teď ke kalhotám, protože v této kolekci je docela dost kalhot a vy víte, že Monary kalhoty umí, oni prostě sedí, umí dělat takové ty niance, jako zvedat zadečky, stáhnout pěkně, vypadají prostě dobře na těch postavách. Třeba zrovna tyto, co mám na sobě, velmi doporučuji ženám, které mají tvarovanější pozadí, protože prostě v nich vypadají skvěle.
No a další kalhoty, které jsou absolutně kouzelné a vy už je znáte. Já jenom podotknu, že je to mírně jiný odstín než ten, co jsme měli zhruba před měsícem a půl na e-shopu. Nevím, jestli tam je ještě pár kousků, ale tam ten byl béžovo s nádechem trošinku do šeda. Tady je ta čistá béžová, která má v sobě trošinku jakoby bílé nitky. Já nevím, jestli to vidíte, ale je to prostě více zářivá béžová. Ale proč to takhle ukazuju? Oni mají dokonale padnoucí, takový ten konický střih, který vám jakoby přilehne i nahoře v pase. A báječnou prostě linku vykamínkovanou, která vám opticky prodlouží nohy, trošičku zeštihlí tu partii, přestože jsou ty kalhoty vlastně světlé. A co já miluju na denimu, který je teda měkonký, ale obecně na denimu, tak víte, ne každá žena má hladké nohy, tak aby mohla nosit na jaře třeba světlé kalhoty z klasické látky. A ono, když jdeme, tak se nám ta látka prostě na ty partie zadečku a boku přiléhá, přisosne, prostě napne se. A kdo tam má ty pomerančové dulíčky, tak co si budem vykládat, je z toho potom nervózní. Kalhoty, které jsou z pevnější džínoviny, mají džínovinu, není to ta tenká látka, tak jsou báječné, protože tyto nedokonalosti hravě skryjí a vy si můžete užívat ten efekt těch světlých kalhot, který vždycky vypadá v tom luku jinak, než když si vezmete ty tmavé. Takže džíny ve světlé barvě dokonale pro drobné nedokonalosti. A když jsem u těch džínů, tak se ještě musíme podívat na jedny krásné. A vy je opět znáte. Jsou to džíny, které jste viděli v černé. Tak a tady vidíte, že máme troje kalhoty vlastně v béžové. Ale každé vypadají úplně jinak. Jo, na sobě mám v podstatě styl cargo nebo chino, takové hodně komfortní, z jemnějšího materiálu, ale jakoby bavlněný satén. Tady máme něco pro ženy, které se nebojí jít vidět, nebojí se být výrazné, nebojí se ukázat prostě třeba, co v nich je postavou, prostě extrovertní typ. A tady máme ženu, která, jak to mám říct, je spíše klidnější, má ráda třeba módu, má ráda zajímavé efekty, ale už ne v té podobě toho velkého výrazu, toho výrazného prvku. Takhle by se dalo shrnout jednoduše to, jaké ty kalhoty jsou. Obecně platí, že tyto kalhoty, které mají zdobení, nedej bože, kdyby to bylo po stranách obou, tak vám opticky rozšíří ty boky. Když je to jenom na jedné straně, tento efekt už to nemá, ale přeci jenom pokud vlastníte třeba širší boky a netroufáte si je ukázat, protože já si myslím, že dobře oblečená žena jakýchkoliv tvarů vypadá vždycky skvěle, tak jsou vlastně efektnější potom tyto v tom šatníku. Základem je, abyste si kupovali věci, v kterých vyjdete. Velmi, velmi špatně je, když ženy si kupují věci takzvaně do skříně, že se na ně pomalu chodí dívat. To si myslím, že je jedna z nejzbytečnějších investic. Vždycky berte ty oděvy jako investici. Ne jako, že jste si koupili další kousek do šatníku, ale uvidíme ten kousek na vás třeba jednou, nebo vy si ho ani nevezmete prostě, protože ho budete pořád šetřit a vlastně nosit ho nebudete. Takže to ne. Tak a já se tady trošičku zastavím a bylo by super, kdyby jsme si řekli něco o těch šatnicích, jako jak vlastně začít. Dneska to bude jako startovní, takže jak začít budovat ten šatník. Tak za prvé, velice důležité je si říct, kdo jsem. Kdo jsem? Jsem extrovert, který miluje prostě publikum, miluje život, miluje prostě davy lidí, je rád ve společnosti. A nebo jsem člověk, který toto nevyhledává a jsem spíše klidnější osoba, která si ráda někde lehne s knížkou, je taková celkově, nechce být vidět ta osoba, je taková jakoby uzavřenější, introvertnější. Takže tady máme vlastně dva prvky, extrovert, introvert. Můžete být samozřejmě někdo mezi, to je jasné. Ale většina lidí inklinuje buď tam, nebo tam více. To je základ.
mnoho žen, které mi chodí na prodejny a mám skutečně už 15 leté zkušenosti, takže těch žen mi prošlo takzvaně rukama hodně, tak z vlastní zkušenosti vím, že často se nám cpe do toho introverta, do toho, že nechce jít vidět, ale je to zbytečné a je to velká škoda. Takže tady nejde o to, kam vás cpala maminka, kam vás cpe okolí, kam vás cpou ti ostatní, protože to je ta špatná cesta, to je ta cesta, kterou nejdete z vlastního srdce. Takže vlastně zamyšlení třeba na tento víkend nebo na tento večer číslo jedna, a zdánlivě to nesouvisí s oblečením, tak je, kým jsem skutečně já. Nebyla někdy na mé cestě v dětství, v rodině, v práci, kamarádkami zakřivena přímka mého vlastního já? Nebyla jsem náhodou odkloněna někým, nenechala jsem se odklonit někým z té svojí cesty, z toho, kdo jsem já? Abych vám to třeba zjednodušila, protože nevím, jestli je to srozumitelné takto, tak já vám to řeknu na sobě. Upřímně, já jsem byla velmi živé dítě, moje maminka to ví, a v první třídě jsem si vymýšlela spoustu příběhů, které nebyly reálné. A paní učitelka už samozřejmě ze mě nemohla v té první třídě a tak té mojí mamince jako doporučila, aby mě trošku jako skrotila. Takže tam já vědomně si, jako když se vrátím do té svojí historie, tak tam já cítím ten první zářez toho mojeho vlastního já, to první zalomení, to první, kdy už jsem nemohla být tak svobodná, jako jsem byla. A tak to začalo.
Užili jste si tyhle ty tygří, leopardí, prostě zvířecí vzory. Já moc, k mojí osobnosti to prostě patří, já je zbožňuju. Ať se nosí nebo nenosí. A to je druhá věc, kterou bych vám dnes chtěla říct. Ať se nosí to nebo ono, ono dneska už je to všechno takové, jako bych řekla, že můžete vše. Samozřejmě jsou určité trendy, jsou určité niance, které mám třeba na sobě já, viz sportovní look do měst, ale tak nějak jinak sportovně. Proč sportovní? Je to vlastně opět neopren, to znamená materiál, který se nám dostává do popředí poslední dobou. Je funkční, rychlý, prostě takový, že vyprete, pověsíte, jdete, opět ten neopren je prostě delikátní. A je to věc, která do té doby nebyla, ale i tam si můžete najít svůj střih, i tam si můžete najít svoje barvy, i tam si můžete dát svoje doplňky a vždycky to potom bude vypadat jinak. Já věřím, že se vám líbilo tohle video, protože mikina a dlouhá sukně, která, já bych jenom tady ráda řekla, která je jinak dělaná, než jste zvyklí u Monary. Má pevný pásek se zapínáním na boku, jemné plize tady nahoře a pak se rozšiřující plize. To znamená velmi, velmi vhodná pro ženy, které mají tvarovanou postavu, protože ten pevný pásek vás krásně tady podrží, nebude vám to nikde padat. A vlastně to plize je správně naplizováno tak, aby zase co nejméně přidávalo. Ona nemá být vzdušná jakoby ze zhora, ale má být tady takhle jakoby kopírující trošičku a potom dole rozšířená. Za mě miluju tyhle ty kousky, je to o vás, zvládáte v šatnicích mít zvířecí vzory nebo ne. Kdo už nemůže vydržet a potřebuje se podívat na ty kousky, které jsou tady za mnou, tak nyní na www.lagabriela.cz je najdete. A my ostatní si ještě koukneme, prohlédneme pár těchto artiklů. Já vždycky zmíním dvě, tři věci, které jsou tam ty top, na co si dát pozor. A pak si dáme na konci úplně video a opět video, které nám ukáže, jak kombinovat tyto kousky už s věcma, které třeba máte doma, máte v šatnicích, nebo je máme z jiných značek a uvidíte, jak je nádherně ta naše kolekce propojitelná a vlastně jak dbáme na to, aby se to dalo napojovat a abyste to takhle mohli kombinovat do těch šatníků. Tak a já začnu hned tady. Opět je tam leopard, možná to neuvidíte, já vám to takhle zblízka ukážu, ale na těch teniskách je vlastně leopardí vzor, i tady v té grafice. Zase, Monary umí skvěle pracovat s těma panelovýma vzorama, já to tady opakuju často, ale vlastně dvě šňůrky zase zeštíhujou ten panel, který je uprostřed, tak přestože to tričko je prostě volnější, tak a béžové světle, tak pořád se člověk dívá jenom na ten střed. Toto má kapuci a velmi zajímavé, krásné rukávy, které jsou trošičku spadlé a tady mají nástřihy. Ty nástřihy jste mohli vidět na minulé kolekci na šatech, kde to bylo vlastně i ve spodní partii nastřihlé, takže takový zvláštní efekt u těchto triček. A já tady najdu ještě sestřičku toho trička, oblíbené tunýlky. Já tady musím říct, že zase modal, padavost, měkost, ježiš, to je nádhera to držet v rukou a možná to zase nepůjde tak vidět, ale změna barvy na teniskách, jak jste si mohli teď všimnout, že tady se opakuje pomerančová. Tady tohle je více sportovnější tričko s tou kapucí, je i pevnější ten materiál, není tak padavý jako tento. Ten modal je skvělý i na větší poprsí, protože vám krásně přilehne tady v té partii, nebude se chovat tak jako čistá bavlna. No a samozřejmě tento báječný výmysl, tunýlek, kdy si můžete korigovat tu výšku a délku v podstatě toho trička, tak je velmi, velmi fajn. Ten se tady opakuje ještě jednou a to je na tričku, které jsem měla já teď na sobě před chviličkou. Opět ten střih, zase ten padavý, jemný materiál a zase tunýlek. Takže ženy, které třeba chtějí nosit světlá trička, ale už mají bříško nebo třeba i po porodech, víme, že to nebývá vždycky úplně jako top hned, tak velmi fajn jsou tyto trička, kdy vlastně zakryjou partii, kterou třeba nechceme, aby každý viděl, že? Takže tyto trička vřele, vřele doporučuji.
Další tričko, kde se opakujou ty efektní nástřihy, takže vidíte, že v té kolekci ty trička prostě jsou takto a i na spodní části, tak je toto. Ta barva je delikátní. Pár žen se mě ptalo, kde je věková hranice toho, kdy nosit a nenosit nápisy. Za mě toto tričko, takto vyhotovené, já vám ho zase přiblížím, až to ta kamera trošičku zabere, tak si myslím, že tady věková hranice vůbec není, protože není tady ta ostrost, není tady ta dravost, to je třeba černé a stříbrné, ale máme tady vlastně ty nápisy, jak v tom stříbře, které je jemné, jak té béžové, a pak ještě vlastně v takových těch lescích, jakoby jenom tak lehounce ten nápis tam je. Takže myslím si, že úplně skvěle. Opět třeba total look v jedné barvě s kalhotami, které mám já teď na sobě. Svetřík, který stále schovávám svými zády, ale já tyhle ty svetříky u Monary zbožňuju. Jsou tak delikátně zpracované. Vy, když je máte na sobě, tak prostě ta jemná transparentnost, která je ale, když máte tělovou podprsenku, tak neviditelná, je to takové zvláštní, tak vřele doporučuji v téhle barvě jako kouzlo. A zkrácený rukávek, vlastně trošičku široký. A zase si všimněte, že ty nápisy, ty kamínky nejsou na střed, ale jsou na stranu, takže opět velmi chytře umístěné. Takže ještě tady máme trička. Trička, samozřejmě přichází nám jaro, takže zesilujeme množství a nabídku triček. Tohle, takové mňám okázalé tričko, ať už k černé, ke zlaté, nebo k té bílé, mě moc baví, protože nápisy u Monary jsou top. Choose joy and happiness, takže vyberte si radost. Já si myslím, že to je velké poselství v dnešní době. Vyberte si radost, vyberte si vždycky radost. Najděte si kdekoliv, ať už se podíváte ráno na manžela, tak se podívejte s láskou. Až se otevřete okno, podívejte se do té přírody s láskou. Možná letos budeme vnímat rozkvětání stromů a listů, pučení listů jinak než kdykoliv jindy. Já mám aspoň z toho takový pocit. Nevím, jak to máte vy. Vrátíme se ke kolekci. Zase padavost, měkost. Jo? To je úžasné tričko, které opět oblíbený prvek, který máte rádi, tak je tato přední vazačka. Takže vlastně zavážete a tím si také korigujete mírně tu délku. Opět kombinace té lomené bílé a té zlatavé. Já vám to přiblížím, ať zase vidíte ty nádherné rozdíly v těch nápisech, kde tady máme odlesky, tady máme lesk a vlastně tady kamínky, zase které jsou velmi pěkně zvolené. Tady je zajímavé, že Monary vždycky ty kamínky zvolí krásně, aby to harmonizovalo s tím celkem. Tak, no a nemůžu zapomenout na tohle tričko, protože, jak jste si mohli všimnout, já jsem člověk, který je veselý, má rád věci pestré, barevné a tohle tričko je prostě plné svěžesti. Dokážu si představit kombinace s černými tepláčky, s černými džínami, potom s bílou, anebo s tou nádhernou béžovou a opět zase krásně vypracované 3D písmenka a malé, malinkaté flittery ponašívané do těch písmen. Takže zase taková ta títěrná práce ruční, která je prostě nádherná. Ty materiály, ženy, kdo to neskusí, to nepochopí. To nepochopí, že když to držíte v ruce, jako je vám skvěle. Opravdu krása. Já mám tady ještě dva svetříky, takhle na závěr, než spustím to konečné video. A tady vidíte, že každý je úplně jiný. Každý je pomerančový a každý je krásný. Jeden duvé, tento střih znáte. Měli jsme ho v modré, v béžové, v růžové, ve světle růžové. A teď je tady v pomerančové. Proč? Protože Včko je super. Prostě Včko vám prodlouží krk. Kdo má větší poprsí, opět, jako Včko funguje skvěle. Kryje trošičku party bříška, protože je mírně do O. Zkrácené rukávy ukážou sexy zápěstí. No prostě za mě geniální svetříky. No a tady, to jste ještě nemohli vidět, to je taková novinka teďka, kdy je
ten svetřík takový víc dámský, ženský, mírně do lodičky, nádherně zpracované 3D rukávy a vlastně jednoduchá příze s tou béžovou, velice, velice harmonická. Tento svetřík je ryze čistý pro ženy, které chtějí barvu, ale nechtějí tam tolik těch výrazných ozdob. A já se s váma rozloučím. Děkuji vám, že jste sledovali náš pořad. Děkuji vám, že jste odebírali naše kanály, že vidím, jak rozšiřujete to povědomí. Máme na to ještě nějaký čas, ta výzva bude trvat díl, takže prosím, zkusme si takhle navzájem pomoci. Odběr, prosím vás, ještě pár lidí se mě ptalo. Na konci úplně, když skončí to video, je tam takové kolečko, kde je ta naše žena, to naše logo, La Gabriela, to když na to kliknete, tak vlastně pak se přihlásíte, odebíráte ten kanál a k ničemu to nezavazuje, pouze vás to vyzývá, když vlastně už ta premiéra bude třeba, já nevím, den předem, tak vám dají jenom vědět z toho YouTube, že ta premiéra nastane. To znamená, k ničemu vás to nezavazuje, není to nic, co by vás nějak ovlivňovalo, omezovalo, ale nám to velmi pomůže, protože vlastně budeme moct potom ten projekt rozšířit dál. Takže ze srdíčka děkuju. Děkuji všem, kteří si objednali. Je to pro nás velká čest balit balíčky. Je to velká čest a radost, že o nás máte zájem, že máte zájem o ty kousky, které pro vás vybíráme. A mnoho žen píše, že vám zpříjemňujeme toto těžké období. To je vlastně to naše poselství, to naše poslání. A jestli se u toho ještě něco třeba naučíte nebo si něco zkusíte v šatníku, tak budeme velmi rádi. Možná třeba se skládáte úplně nový, nějaký mikrošatník, nějaký maličký, nebo třeba veliký, je to o vás. A já vám přeji překrásný víkend, uvidíme se příští týden znovu ve čtvrtek na YouTube La Gabriela v 18 hodin. No a nyní na www.lagabriela.cz se můžete podívat na tady tu plejádu nádherných kousků. A teď jdeme na to video, kde si ukážeme kombinace úplně jinak.